Ahojte všichni, já vás zdravím u dalšího manga videa, je to za měsíc duben a já už vím, že už je květen, ale prostě já už ty mangy mám takovou delší, nebo ty knížky delší dobu a furt jsem si říkal natočím to a ne. Na TikToku to vyšlo sice za měsíc duben přesně, ale zde na YouTube ne. Za květen vyjde za 2 týdny, budu se snažit to dodržet, teďka se mi to po delší době nepodařilo, nevadí. Měsíc duben, mangy, které jsem si za ten měsíc koupil, nebo mangy, nebo knihy, protože tam není jenom klasické mangy, ale byly jenom 4, měl jsem původně v plánu 6, nakonec se stalo, že 4 a jaké to jsou, hned si je ukážeme. První z nich, už jsem i přečetl, první 2, je tady Demon Slayer, neboli Zabiják démonů, 21. volumka, už jsem ho přečetl, zbývají nám poslední 2 díly, aby byla celá tato série v češtině přeložena, takže do konce roku můžeme očekávat, plus v létě vyjde ten první ze 3 filmů. Jako je to bomba, protože co se tam za věci dějou a tak dále, v minulost a tak, je to fakt super a už i ty spoilery, které jsem dávno kdysi viděl, tak už jsem se dozvěděl, takže fakt super, nemůžu se dočkat na další díly a až to vyjde, co by ty anime filmy, tak jsem na to zvědavý, ta animace určitě super. Dále teď tu máme zase korejskou sérii, která minulý rok začala vycházet a která mě hodně překvapila, Leviathan 3. díl, taky už jsem si ho přečetl, fakt super, jsem zvědavý, jak to bude pokračovat, co se tam bude dít. O této sérii jsem vůbec nevěděl, dokud jí krev neoznámila, takže jsem za ní super moc rád. Já vím, že bych je mohl přečetl online na internetu, ale rozhodl jsem se, nebo většinou zde u té série jsem se rozhodl to číst vždycky, jak to vyjde. Takže Leviathan. A další věc, co tu máme, kterou jsem nečetl, ale už bych měl začít konečně číst, je Moje hvězda, 5. volumko, líbí se mi ta knížka, protože jako většinou ty první 4 volumka byly bílé, teďka myslím budou také mít tmavý, černý design, takže jsem zvědavý na ty další. Série je ukončena, teď nevím, kolik zase těch dílů v Japonsku vyšlo a byla ukončena už s 16. volumkem, takže uvidíme, anime má být až příští rok v létě asi, takže do té doby se dočkáme dost v dílu, vychází 4x ročně, plus toto je 2. volumko za ten rok, tak hádám, že ještě 2, takže do 7 plus příští rok, takže do 9 se dostaneme, takže možná předběhneme a i trošku se dozvíme víc než v anime, pokud čtete prostě jenom českou verzi, nečtete tu anglickou nebo na internetu. Takže to bych si měl přečíst a doufám, že se to dostanu. A poslední sérii, co tu máme, na kterou jsem se hodně těšil, ale i když jsem se na ní tak moc těšil, tak jsem ještě nečetl a to je Soul Leveling 4. díl. Anime nám skončilo, nebo oznámený pokračování, myslím, že ten autor nebo někdo, kdo to má na starost tu anime měl, tak někde bylo napsáno, nebo obsal, že si chce dát trochu od tady té série pauzu a chce na nové projekty, já to chápu, takže nevím, myslím, že doposud nebylo oznámeno, můžete napsat, takže jsou 4. díl, nevím, jestli to je první díl v tomto roce, to tež vychází 4x ročně by mělo, ale ono to mělo být, myslím, v březnu, ale odložilo se to až na duben, protože asi trochu komplikace, nebo já nevím, prostě ten překlad korejský trochu trvá než klasické si japonsky, nevím, ale doufám, že se to nějak do budoucna nestane znovu, nebo pokud jo, tak nevadí, ale doufáme, že ne, že to bude vycházet co nejčastěji a co nejpřesněji. Takže Soul 4. díl. Takže to by byly 4 knížky za měsíc duben, teď v květnu nevím, kolik bude, co jsem se díval, na konci teď dubna ještě nějaké vyšly, v květnu také mají být nějaké série, které já čtu, ale jinak ne, kromě toho se blíží Anime Fest, kterému asi něco řeknu i v tom manga videu za měsíc květen, nevím, jestli natáčet zvlášť video ohledně Anime Festu, dal bych to do toho manga videa a byly oznámené nějaké nové mangy, nějaké nové série, a k tomu bychom se taky tom videu vyjádřili za měsíc květen, uvidím, asi bych to tam dal trochu delší, dal bych to na názvu videa. Tohle to byly mangy za duben, sami napište, jestli tyto série čtete, jestli je sbíráte, nebo co na ně říkáte a tak dále, nebo co si máte v plánu koupit v nejbližší době. A to je ode mě vše a já se s vámi loučím. Čau.